Tak pokoj Boží vám přeju ve jménu Pána Ježíše Krista, našeho Pána jediného Boha. Bratři a sestry, chci vám říct, co se mi dnes stalo vlastně, když manželka uklízela, já jsem jí pomáhal vařit a najednou ke mně promluvil náš Pán Ježíš Kristus a řekl mi prostě, že to, co ti řeknu, jdi a řekni všem a řekni to do celého světa. Pán mi řekl, že už jde, že už přichází a že mám varovat svět a svoje rodiny a přátelé. A že není čas, že doba milosti se strašně rychle krátí. A Pán mi řekl, že všichni, i ti lidi hříšníci, kteří prostě ještě nepoznali Pána, že mají krátký čas, aby se obrátili k Pánu. A všichni vlastně, Pán mi řekl, že miluje všechny stejně, každého člověka do jednoho člověka na této zemi a chce ho Pán zachránit. A prostě mi řekl, že pokud je ještě ten krátký čas doby milosti, že všichni by ho měli přijmout, jediného a živého Boha, Pána Ježíše Krista. Pán mi řekl, že mu záleží na každém člověku, na každém. Tak bych vám chtěl říct prostě, že Pán mi dal velký důraz na to slovo. Řekni, že už jdu, že není čas. Je to velké varování od našeho Pána Ježíše Krista. A Pán prostě mi řekl, že chce zachránit každého člověka. Tak já vás prosím, to video sdílejte všem rodinám, přátelům, všem. Už není čas. A ty, co nepřijmou Pána, nebudou mít žádnou šanci. Tak to je tak všechno, co bych se vám chtěl říct. Přeju vám pokoj Boží a milost Pána Ježíše Krista. Pán s vámi se všemi. Amen.